František Alexander Elstner Saharou a pralesem Část sedmá Jen tma a hvězd Východní vítr sype do skel vozu ostrou vánici. Trochu se zatemnil rozhled. Nevidím stín pisty. Nejeď tak rychle! Průd se zabrzdil, jen se kola smekra. Čekáme, až se usadí písek. Už není vidět na krok. Teprve teď je slyšet, jak hučí a sténá pod kapotou. Ohledli jsme se k zadním sedadlům, oba současně. Anči spí, anebo o sobě neví. Ztratili jsme směr, René. Kde je stará cesta? Zkusím to trochu na západ, snad ji najdeme. Hledáme nízký stín, hřbet, zaváté pisty. Únava předešlých dnů a hodin proudí ve svalech i v nerve. Padlo to na nás oba. Chvějeme se rozčilením. Kolik ještě? Šeptá. Patnáct. Jeď deset pět. Měřič právě ukázal pět tisíc. Kolik? Poslední tři teď jeď pomalu. Nic před námi. Tevnou krajinou se žene písek. Kde je bidon pět, je tam přece maják. Nesvítí, nemají plyn, mají depeši z reganu, že je na cestě konvoj, jistě vydávali světelná znamení. Hledej tady světla, tolik hvězd až na zem. Nevíš, co je hvězda a co je znamení. Kolik? Na měřiči je pět tisíc pět s už dál. Mám se vrátit? Něco jsme proměřili, snad ještě nejsme tak blízko. Pojedu docela pomalu ještě tři kilometry. Tak to zkus. Signály z jihu. Dva malé válce, ženou noční pouští tři lidi a vůz. Oči hledají záchranu, bod, nějaké světlo. Teď se malý motor na okamžik zastavil. Zapal magnézium. Několik minut je vidět jako ve dne. Takovou záři by museli spatřit lidé ve velké dálce. Jsou-li tu nějací lidé? Díváme se k jihu a pozorujeme hranici mezi oblohou a zemí. Víte, se trochu utišil. Je dobrý rozhled. Svítí měsíc. Ještě chvíli váháme. To nejsou hvězdy, povídá potom pomalu Nízko u země vidíme dva bílé body. Třetí vlevo. Pohybují se, opisují kruhy, jeď k tomu. Bílé body se zvětšují. Jsou to určitě signály lidí z Bidenu 5. Budíme Anči. Jsme tam. Pět železných stanů. Ze se vynořily obrysy nízkých staveb a černé sudy. Jen hromádka života v nedohledné pustině. Běží k nám tři lidé v bílých pláštích, nesou karbidové svítilny, ještě 100 metrů. Brzdy. Otvírám dveře. Dívej se na nás dva a jeden četař, tři strážci rádia uprostřed tane na největší světové poušť. Vítáme vás, čekáme tady se světly od západu slunce. Jste v pořádku? Sava? Jde to? Ptá se velitel. Řeknu vám to všechno, ale až vystoupíme, odpovídám. Rnes volna dojíždí k hliněnému domku v rádiové stanici, vojáci jdou podle vozu. za kola, vysíme strčili do nás. Anžírod se rozlíží, kde jsme. Spamatuj se, prosím jí. Tady je bidon pět, pomůžeme ti. Já vím, ale oni nesmějí vědět, že je mi zle. Dali by zprávu. Jsou tu železné stany, vyspíš se na posteli, dáme ti chynin, buď hodná. Já jsem přece. Osvětlené dveře do maličkého domku. Vystupujeme, tiskneme si ruce. Kde je paní? Jste přece tři? Opakuje Četař netrpělivě. Paní chce vystoupit, ale podlomily se jí nohy. Leží na písku a telegrafisté rychle chápou, co se stalo. Znají to. Kleky si k ní, Četař zkoušíte. Má vysokou horečku, doneste ji do druhého stanu, rozkazuje desátníkům. Přišlo to náhle před Vajgandovým Boržem. Má zimnici a křeče. Odešlu depeši, že jste dojeli a ohlásím, že je paní v nebezpečí života. Pošlou jsem z Alžíru sanitní letadlo. Prosím vás, abyste zatím nedával zprávu o jejím stanu. Vysvětlím vám, proč. Žádám a dívám se mu do očí. Pochopil, odešel do kabiny a roztočil motor vysílačky. V písku se ozvaly tiché kro kroky. Je tu ještě někdo čtvrtý. Blíží se ze tmy. Šedivý, starý Arab. Pozdravil a pozoruje nemocnou. Potom kývil na vojáky, vzal si karbidovou lampu a vede nás k pěti velkým stínům. Velitel pochopil. Starý muž posvítil do druhého stanu zleva. Jsou ze silného plechu, stojí na železných sudech, mají úzký vchod a malá okénka. Železná polní lůžka, džber na vodu, umyvadlo, stůl a židle. Přišel četař. Dívá se na lékařský teploměr. Snad je to reganská nemoc, říká tiše. Loni tu ležela Angličanka jedna. Měla pět dní, měla vysoké horečky a střední křiče. Ale byla to silná žena, vydržela. Nedávejte jí nic pít, ani tíst, jen opium a chinin. Potřebovali stavar sol, ale ten mají až dole v nemocnici v Gao. Pohladili čelo a rozpálené tváře. Přejte jí klid, starý Mohamed se o ní dobře postará. Skončil a obrátil se na mě s otázkou, na kterou čekám. Proč jste nechtěl, abych zavolal pomoc? Rozepsali by se o tom noviny. Znáte to, můj milý? Žena je nebezpečí v života v uprostřed Sahary, zachraňte Ti lidé by z toho udělali senzaci. A my jsme příslušníky národa, který nemá smysl pro takový obchod s lidskou nouzí. Zamyslel se. Já vám rozumím, pane, odpovědá pomalu. Chcete něco vykonat pro svoji zemi? A země je malá. Asi tak jako ta země, kdy jsem se narodil já. Vy nejste Francouz? Ne, pane, jsem Turek. Otec se vystěhoval do Francie a získal jsem potom francouzské státní občanství. Vy chcete dokázat, že projede nejmenší automobil krovníku a zpátky. Také vaše paní to jistě chce. Chtěla vystoupit z vozu, když jste dojeli. Spamatuje se. Věřte tomu. A vy dojedete do Gao. Vyspíte se dobře a my teď musíme čekat v poušti na další členy konvoje. Dobrou noc. Šedivý Mohamed, zdejší arabský sluha, sedí na podlaze vedle lůžka. Přinesl vodu, tady tak drahocenou. Omyl paní ruce a tváře. Pak mě požádal, abych odešel. Mohamed léčí. Sedáme si před stan a díváme se k severu. Kde je teď Amu? A kde jsou vystěhovalci? Noční ticho ruší jenom vítr. Daleko v poušti čekají telegrafisté s lampami. Občas jimi mi zakrouží a pak si zase na chvíli sednou do písku. Vidíme oharky jejich cigaret. Jí spát, říkám synovi, máš toho dneska do. Připravil si lůžko v prvním stanu a za chvilku zhasil světlo. Je asi hodina po půlnoci. Souvězdí nade mnou změnila polohu. Orion, blíženci, lira i velký medvěd. Maričká severka, hvězda námořníků, ta je tady níž nad obzorem, než u nás. Až se přiblížíme k rovníku, uvidíme na nemi centaura a jižní kříž. Ohlížím se dostanu. Mohamed stojí nad lůžkem, stahuje ruce nad hlavou mé ženy a říká nějaké záhadné věty. Spozoroval, že se na ně dívám. To je zdejší způsob léčení. Mos je, mos je, šeptá a dává mi znamení, abych vešel. Ukazuje mi, že otevřela oči. Chinin srazil teplotu. Opium utišilo bolest. Posadila se na lůžku a docela moudře mi vypravuje, že ovšem ví. Je ve stanu v bidonu pět. Četař chtěl zavolat pomoc. Dobře, že to neudělal. Lidé jsou někdy zlí. Řekli by, že se nám porouchal vůz a že to svádíme na nemoc. se mě dál, do Gao. Musíme se vrátit do ná, doma nás budou čekat. To víš, v poledne v Praze. Ano, v poledne. Kde je René? Spí, řídil skoro celý den. Je mu dobře? Večeřel? Ne, hned usnul. Zřetelně slyšíme motory. Dívám se na hodinky. Bude půl třetí ráno. Na písečnou rovinu mezi rádiem a stany dojíždí unavený konvoj. Žádám starce, aby šel spát. Brání se, bude se mnou hlídat nemocnou. Položil se vedle lůžka a tak spolu budeme bdít až do východu slunce. Jen ještě jeden obyvatel bidonu 5 přišel. Na kost vyhublý pes. Jitro v pustině. Rozednívá se. Písek je ještě tvrdý a chladný. Rozlíží se po rovném prostranství tábora. Jehož osamělost můžeme srovnávat jen s odlehlými stanici v sovětské Arktidě, nebo na pustých ostrovech v Jižních moří. Za pěti železnými stany bylo kdysi nouzové letiště. Ještě tu jsou zbytky můstu u rezavého benzinového čerpadla. Štíhlá věž leteckého majáku oslepla. Plynová nádrž je už dlouho prázdná. Bez kol, celou plochu podvozku, sedí na zemi zvětralý autobus. Když dojel až sem a nemohl dál, a tak se v něm v prvních dobách spalo. Pak teprve sem přivezli stany, tedy spíš plechové domky. Ve čtyřech jsou lůžka, v pátém se vaří. Smutný boj z vajca pro už je vzhůru. Přinesl z vozu dříví a podpaluje oheň v hliněné peci. Pak vymíchá těsto, upeče čerstvý chléb. Za hradbou prázdných sudů je podivné hnízdo. Příštřešek slepený ze všeho možného a přikrytý rákosem a kusy plechu. Zde bydlí dva. Arab a pes. Mohamedova domácnost je velmi prostá na zemi Rohoš, v koutě hromádka dřív. Rozlámal prkénka z beden, který tu zbyl po cestují. Kotlík, konvice, pánev, sekerka, prachový hrneček, lžíce a nůž. Na bedně jsou pitlíky s moukou, rýží, cukrem, solí, trochu čaje a láhefol. Zavonil acetylén. To je tady všude znamením prvních hraní hodin. Bílý plamének svítí celou noc. Tak se zmenšuje a kránu zhasne. Jen ještě chvíli uniká a voní zbytek plynu. Mohamed vyšel z druhého stranu, pozdravil a jde do svého doupěte. Je mu zima, chvěje se ve starém plášti, pod ním má na těle jenom zpravované hadry. Nalámal třísky, bude vařit čaj. Ještě ne. Nad východním obzorem zahořel úsvit z čehrany písek hnědne, červená a potom z růžově, ale právě tak, jako temně modré nebe. Poslední hvězdy ustupují do nebeských pouští a zlatý bod na východě hlásí vítězně nový den. Zvětšuje se, zaplavuje světlem oblohu, barví půdu vysypanou kaménky a kreslí ostřej obrysy stanů, rádiové stanice, skladiště zásob, maják beznohý autobus, kamiony, tábor vystěhovalců, boky minora, pět stanů a zbytky letiště. Stařec vyšel před svůj příbytek, kleká a klede na písek kousek hadru. Právě tam, kde se bude čelem dotýkat zemí. Nedaleko klečí boj a vedle něho amu. Pod anténou se rozsvítilo okénko v domku telegrafistů. Vysílají v 7.15. Přichází kapitán Artur a jeho první otázka patří nemocné. Jdeme do druhého stanu společně. Měříme teplotu. Rtuť vyletěla na 39. To je hodně teď, časně ráno. Naděje, že horečka rychle klesne, zmizela. Přichází a mu filali zdraví a podává nám ruku. Chvíli uvažoval. Řekněte kapitánu Arturovi, a jel napřed. Vysvětlí mu směr já tu s vámi zůstanu celý den, plani si musí odpočinout. Vyjedeme zítra ráno, řekl potom. Překládáme do angličtiny to, co nám sdělil francouzsky. Strážci teček a čárek. Nic nevidíš. Jen dva dráty nad liněným domečkem a přece se z nich sypou do celého světa slovy, slova a vět. V tmavé předsíni žene benzínový motor Dynamo a kdyby se porouchal nebo došly pohoné hmoty, roztočí telegrafisté dynamo ručně. Má velký setrvač. V nízké světnici sedí četař u pracovního stolu, tiskne telegrafní klíč a na uších má sluchátka. Teď přestal vysílat. Zapisuje odpověď. Jak je? Sava? Zeptal se, když skončil práci. Má vysokou horečku, zůstaneme tady z Starý Mohamed byl u ní se mnou celou noc. Ach, Mohamed, chudák Mohamed. Zapalil si cigaretu, voditel. Jednou by mu tady měli postavit pomník. Proč je tu s vámi? Posluhuje nám a pomáhá řidičům kamionů. Přijel jsem kdysi a už tady zůstal. Od té doby rok co rok přijede v září a je tu do května. Strážce, který tu byl před ním, zemřel a leží někde pod pískem. Nevíme ani kde. Proč zemřel? To byla ošklivá událost. Z Gao přijela výprava Evropanů. Vzali si na cestu málo vody a tak řekli Arabovi, aby jim půjčil svoji, že za nimi jede kamion s několika plnými sudy. Nebylo to pravda. Už tady měl jen pár litrů a čekal na zásobovací vůd. Vydal cizincům svoji vodu a zemřel z jízdy. Vůd se té výpravy byl potom postaven před soud. Rozlížím se místností. U jedné stěny si udělali sprkének bar. Na ním stojí prázdné láhve a na zeď si namalovali neumělý obraz Paříž. To víte, neměli jsme barvu, směs desátník. Tak jsem to nakreslil opáleným dřevem a vymaloval starým olejem, který zde vypouští řidiči Transaharské. Je to vzácné dílo. Nic takového nenajdete ani v pařížském Louvru, ale ani v jiných světových obrazárnách. Jak se vám tu šije? Ptám se. Velitel se podíval na svoje hochy. Jak? Jako na poušti, odpovídá. Nemáme to o mnoho lepší než Mohamed. Není tu studna. Hledali vodu, vrtali na různých místech, ale narazili ve veliké hloubce na slané prameny. A to se nemůže pít. Žijeme ze zásob, které nám sem pošle vojenská zpráva. Čerstvé maso nevidíme skoro celých devět měsíců. Jenom řidiči nám někdy dají kus kozy, berana nebo gazely. Někdy také přeletí dopravně letadlo z Nigérie, z Kamerunu nebo zlatého pobřeží a schodí nám padákem dárek. To je tak pak tady svátek. Máme čokoládu, čerstvé cigarety, banány, ananasy a taky někdy láhe frikéru, pokud se tedy nerozbije. Do dveří vyletěla René s filmovou kamerou. Proč se oddychuje. Trochu se zrazil před telegrafisty a pak mě naléhavě žádá, aby šel rychle ven. Strašidlo. Kolik je tady živých lidí? Ptá se vzrušeně. No živí jsou všichni, pokud vím, tři vojáci, Mohamed i pes. Tak, pojď se mnou. Šeptá a vede mě opatrně k nedalekému skladišti. Propadly se stropy, zdi hrozdí rozpadem, písek zavál vchod. Uvnitř je černá místnost, asi bývalá kuchyně. Ještě je tam začouzené ohniště. Vlezl jsem tam a najednou slyším šelest podívám se a v koutě stála příšerná černá postava. Nemáš horečku? Nemám. Vytřeštilo to oči, vycenilo zuby, zaječelo a pak to vyskočilo oknem. Neblázní, bráním se. Opatrně postupujeme k tajemné stavbě. Neměli bychom zabolat vojáky? Váha ještě renda. Skoro by mě přesvědčil, že jsme tady doopravdy v zajetí saharských duchů. A bylo to určitě černé a cenilo to zuby? Tam se. Určitě. Dlouhé nohy, dlouhé ruce, sedělo to nezív na zemi, pak to vyskočilo, zaječelo a zmizelo. Jdu statečně první. Na černém ohništi ještě stojí hrnet. Na dřevěném stole leží pánev, nůž a lžíce. Z hrnce se kouří. Ono si to tu vaří, šeptám zděšeně a ustupuji o krok. Ale místnost je prázdná. Pojď za mnou, už to tady není, obracím se do dveří. V tom zaduněl prachový sud. Do okna se sude pomalu dlouhá, černá ruka, za ní druhá, pak se vynozila hlava s vyzáblou tváří. Stůj, volám pevně. To jsem já, já, je, odpovídá strašilo francouzsky. Leklo se to pravděpodobně ještě víc než já. Co tu děláš? Já, je? Já byt kuchář. Kuchař rády a zdejší boj. Vařím snídaní. Představuje se pátý člen posádky a klepe se na celém těle. Černý dlouhý chlapík ze Súdánu. Totiž, že bychom raději šli na tu snídaní, povídá rychle Renda a zmizel ze sídla přízraků vidin a saharských kouzel. Druhý stan zleva. Před chvíli odstartoval kapitán Artur. Jeho lidé se rozložili v kamionech, ženy mají na hlavách mokré ručníky, dvě děti onemocněly. A mufilali jim nakreslil přibližný směr k soudánské hranici. Poručil, aby zastavili a čekali do zítřka, kdyby měli jakékoliv nesnáze. Jinak dojedou dnes v noci k rozpadlému borži Leprie a zítra do Cesalitu. René zavezl rozpálený dvouválec za stan. Je tam přece jenom trochu stínu. Prohlíží podvozek, dotahuje uvolněné matice, maže klouby, řízení a čepy. řídí do předstih zapalování a pak s má kola a chce přeložit jednostranně světé pláště. Nadře se, až je bude plnit duchem. Sedím v druhém stanu u lůžka své ženy. Je tu dusno, blíží se poledne, chladí mi vlhkým obkladem rozpálené tváře probudila se na chvíli a dívá se mi unaveně do očí. Dojedeme, viď? Šeptá určitě. Drž se, si statečný člověk. Nemohu zlomit vlasy s hlubokou lítost. Ještě spolu, Anči, pojedeme daleko do světa. Do Jižní Ameriky. Třeba z ohňové země až na Panamu. Všude pojedu s tebou. Dej mi trochu opia, usmívá se Anči. Už ne, vyprá si skoro celou lávičku tak já budu zase spát. Zavřela oči a zdá se, že usnula. Za chvilku vešel do stanu Filali. Ptá se, kde budu obědvat. S tebou, Abu, odpovídám, ale nemám ani pomýšlení na jídlo. Pozvou vás určitě vojáci, urazili byste, by kdyby se jste jedl se mnou, říká vážně a čeká na mé rozhodnutí. Tak pošlu k vojákům syna, já budu s tebou. Paní dáme místo oběda spí. Poslyš, šeptá a vede mě před stan do nesnesitelného vedra. Byl jsem u tvé ženy asi před hodinou. Už ráno, když jste jí měřili teplotu, mysleli se, že spí. Díval jsem se. Když jste odcházeli, otevřela oči a zase je rychle zavřela. Nespí. Ví ovšem, co se děje kolem ní, ale nechce zvyšovat vaše starosti. Proto dělá, že spí. Velmi trpí a nepřeje si, abyste trpěli s ní odmlčel se. Právě takovou ženu potřebuje muž, který chce žít v poušti nebo v Súdánu, dopověděl. pověděl. Nepije a nejí, bojím se o ní. Amo, když jí dám čaj, i hned zvrací. Vytrží nám bez vody, znovu se zamyslil. Někdy ženou kočovnici ze Súdánu na sever ovce. Jsou s nimi měsíc na poušti. To skoro ovce nežerou a nepijí. Moc vyhubnou, ale obyčejně dojdou. Velbloudi jsou někdy v poušti dva měsíce. Jsou živy prakticky ze vzduchu. Dojdou. Když přečká dnesní noc, jsme za dva dny v Tesalitu a za další dva dny na Nigeru. No jo, ale to je ještě pět dní. V Gao jídá lékař vodu z rýže. To je první jídlo po takové nemoci. Já to znám, ty ne. Já už jsem takovou nemoc měl, ale teď je čas k obědu pojď. Telegram do Prahy. Desu starému Mohamedovi. Cigarety, cukr, rýži, kávu a čaj. Rozesmál se jako malé dítě. Teprve teď se dívám, že má hluboké, moudré oči, klidné rysy, obličeje a milý hlas. Děkuji arabsky. Jen slovíčka merci, je merci. Děkuji, pane, jsou francouzská. Tam se Amu, co bychom mu měli přivést, až se budeme vracet. Zeptal se arabsky starce. Mohamed chvíli přemýšlel a potom ukazuje potrhané plátěné kalhoty, prošlapané opálky a děravou halenu. Prosí každého, kdo tady projíždí o nějaké obnošené šaty. Má jen tyhle hadry a v noci je mu zima. V Súdánu stojí kabát 300 franků. To je hodně peněz pro řidiče kamionů a cizinci se obyčejně nevracejí zpátky. Tomu nemůže koupit generální tancářská společnost nové šaty? Tam se. Těm je to jedno. Mají jiné starosti, pane. Když tu nebude chtít žít on, najdou se tisíce jiných. Je to starý člověk. Mladí s něčím obchodují nebo si najdou práci. Ale takový stařec, co by si počal? Je rád, že tu je, alespoň se nají. Snědli jsme pepřem zasypané skopové a kus čerstvého chleba. Čím více se blížíme k rovníku, tím více lidé koření svoje jídla. Je, to rychlejší, je tu rychlejší výměna látek v těle. Žalek stráví velké množství potravin. Má stále hlad a touhu po oslých jídlech, i když si zdrá. René obědvá z vojáky. Měli ryžovou polévku, bobí černou kávu a dali mu trochu červeného nakyslého vína. To se tu rychle kazí. Vylezu na maják, hlásí mi. Chci mít celkový snímek k bidonu pět. V tom Petru spálíš si ruce o železnou konstrukci. Nespálím, vezmu si rukavice. Přivázal si na krk zrcadlovku a odešel k majáku. Díváme se, jak leze pomalu z po úzkém železném žebříku. Odpočívá. Je to vysoko. Zmenšuje se, už je skoro pod ochozem a teď se vyhoupl na kupoli. Dívá se dolů a mává rukou. Správnému reportérovi není nikam daleko, vysoko ani hluboko. Někdy by se lidé podívali, jak vznikly snímky, na které se dívají v kinu a nebo v časopisech. Po probdělé noci se mi klíží oči oslepené nekonečnou modří oblohy a žhavou palbou slunečního světla. Půjdu se na chvíli prospat do druhého stanu zleva. Jdu si ještě do vozu pro kalendář. Dnes je 26. listopadu. Nebylo by rozumné, kdybych poslal do Prahy telegram, že pro nemoc jednoho člena posádky žádáme, aby nám byla slíbená doba jízdy prodloužena okolo několik dní? Ne. To nemohu prozradit, že je někdo nemocen. Vzdělili by to novinám. Serám si přes železný domek a píši na kus papíru. Autoklub Praha ústřední sportovní výbor. Žádáme z velmi vážných důvodů prodloužení doby jízdy o tři dny. Odpověste na adresu Elstner Gao AOF. Jdu pomalu k domku s anténami. Písek pálí do chodidel jako horká plotna. Nepomohou opánky, podobná širokým plácačkám. Odezdávám telegram a jdu se vyspat do druhého stanu. Podivný zjev a velké naděje. Pojď se podívat, probudil mě René na večer. Na Sahaře bude pršet, stahují se mraky. Díváme se na nebe. Nad jižním obzorem stoupá mračná opona. Šíří se a na chvíli zakryla slunce. Pozorujeme tlakoměr a teploměr. Nezdá se však, že by hrozila bouře. Jsou to vlhké, obyčejné mraky, jako někde v Evropě. Asi jsem zavál jižní vítr ze Sudánu. Fotografujeme vzácný přírodní úkaz. Trochu se ale ochladilo. Vzduch je teď snesitelnější. Anči spí. Zdá se, že spí. Probudila se, když se mi pohladil po vlhkých vlasech. Vdechuje průvančel svého vzduchu a pak se posadila na lůžku. Přišel se na nás podívat Amu a veselý zdraví. Ach, paní, vypravuje nadšeně. Dole pod Nigerem jsou nádherné země palmy, zelené stromy, gazely, sloni, žirafy. udíte pštrosy a v dahomej dozrávají ananasy a banány. Zítra jsme v Sudánu a už brzy vám připijeme na zdraví. Ještě dva dny a bude vám dobře. Byl jsem kdysi tak nemocen jako vy, to jsem ještě jezdil v kamionech jako spolujezdec. Řidič se o mne staral jako o malé dítě. Ale tak já jsem byl ještě majen dítě, boj. Andula se smíje všem těm nadějím, pak požádala o trochu vody a přeje nám dobrou noc. Student, archeolog. Pofukuje příjemný větřík, mračna se vrátila na jich a odkyla měsíc. Jdeme k rádiu. Vojáci odeslali zprávu, že zítra ráno v pět hodin třicet odjedeme směrem na La Prière. Pak se ještě chvíli bavím, než přijde hodina spánku. Strašidelný kuchař, který nás dopoledne tak vyděsil, uvařil černou kávu. Žijete tady jak poustevníci, jste tu spokojení, vyzvídám. Starší desátník pokrčil rameny. To je nutné, pane, povídá. Já chci být telegrafistou z povolání. Až skončím vojenskou službu, půjdu na loď. Na moři poznám daleký svět a pak bych pracoval nejraději sám někde na rádiovém majáku. Na pustém ostrově, jako to bývá v románech, a tady to není pustý ostrov. Chcete slyšet romány stane z Tanezruftu? Kdybyste šel západním směrem, jen malý kousek, najdete hrob. Leží tam mladá dívka. Přijela si výpravou vystěhovalců a už tady zůstala. Úže, je tu opravdu tak zlé slunce? Zlé i dobré, připojil se čitař. Bylo by to dobré místo pro sanatorium plicních nemocí. Na Sahaře rychle ztratíte chrapot, rýmu, katary průdušek a dýchacích cest. Ve v slunečního záření je podporován suchým vzduchem, smíšeným s jemným pískem. Písek drážní sliznice a snad je také léčí. Četl jsem když si, že zkoumaný hnědočervený nádech, který se objevuje při západu slunce na švýcarských ledovcích. Našli v něm stopy saharského písku, zaneseného větrem až tam. Tak o tom taky něco vím, vzpomínám si. Saharský prach byl zjištěn až ve střední Evropě, na hřebenech Krkonoš. V Africe potkáte mnoho záhad, vypravuje zamýšlení velitel. Musíte dobře rozlišovat, co je pověra a co je skutečnost. Když tady někdo onemocní, jde k němu náš Mohamed. Stahuje nad ním ruce a říká tajemná slova. Chce, aby se v nemocný soustředil k jeho hlasu. Aby se uklidnil, aby si pomáhal vlastními silami. Byl to včera v noci, dosvědčuji. Pod Nikerem toho uvidíte víc. Přírodní lidé někdy jednají určitým způsobem, ani znají vědeckou příčinu svého úspěchu. Když tu máme starou vodu, Mohamed ji naleje do otevřené nádoby a postaví na slunce. Říká, že ji slunce vyčistí a má pravdu. Ve zdejším ovzduší je mimořádné množství ultrafialových paprsků. Mají kratší vlnu než světlo, nevidíme je, ale když jimi prosvítíme vodu, zbavíme ji bakterií. Může zdejší slunce i zabít? Takže se renda. Na to se zeptejte řidiče Amu. Před válkou jsem přijel transárský autokár. Cestující vystoupili a jeden muž se chtěl oholit. Připravil si misku, trochu vody, mídlo a břitvu. Odkryl si hlavu a chtěl se namidlit. <kly> Řidičky mu přišel a upozorňoval, že se tu nesmí chodit ani několik minut s nepokrytou hlavou. My nosíme koloniální čepice vytropické přílby a Mohamed u Turban. Cizinec nevěřil a holil se dál. Do Reganu přivezli už jenom jeho mrtvolu. Náhlý zápal mozkových blan, horečka a konec. Mrtvolu zalili do asfaltu, jak se to tady dělá, ze zdravotních důvodů, a pohřbili ji na jeden rok u Reganu. Proč na jeden rok? To předpisuje zákon. Když někdo na saháře zemře, musí být alespoň rok pochován ve zdejší půdy, půdě, aby se vyšetřila příčina jeho smrti. Teprve pak je dovoleno, aby byl odvezen a pohřben v Evropě. Dovolíte, abych se zeptal, čím jste v občanském povolání? Ptám se velitele. Archeologem, pane. Studuji na pařížské univerzitě a jsem jejím dopisovatelem. Proto mě také zlákal pobyt v poste Moris Cortier, jak říkáme těmto místům po vojensku. Je tu mnoho zbytků dávných saharských lidí, podívejte se. Odešel do přístěnků a nese vyběrané kosti. Prohlížíme si pozůstatky praobyvatelů Tanezruftu, lidé, kteří kdysi kresili v hogarských jeskyních obrazy žírav a slonů, když tu ještě na Sahaře byla zelená příroda, lesy, jezera a řeky. Chcete na památku kus kosti ze saharského hrobu, usmívá se četař-archeolog? René balí křehkou kostičku do šátku. V měsíčním světle se jdeme potom podívat na osamělý hrob dívky. Ale druhý desátník se vrací k obyčejným starostem. Máte brambory? zeptal jsem nepři při návratu. Váš syn nám daroval v poledné tři velké cibule, česnek a cukr. Ptal jsem se, kolik máte brambor. My jich máme v sudu ještě 25. Pět jsem mu jich dal. ale když chcete, přidám. Jsem tu totiž správcem zásob, paní bude chtít polevku nebo vařený brambor, bude mít hlad, až jí spadne horečka. Také v Tesali tu je o všechno nouze. A pak pojedete ještě 600 kilometrů do Buremu, kde je první tábořiště. Teprve tam se dosyta najíte. Černoch vám tam uvaří slepici. Máte se mi to všechno v hlavě. Bohaté země pod Nigerem. A tady, uprostřed cesty k tomu bohatství, má cenu pět brambor, a starý Mohamed potřebuje kaba. K dobré vodě v Tesalitu. Je pět hodin ráno. Boj nese horký čaj a mu kouří první cigaretu. René doprovází Anči do vozu. Nedovolila, abychom ji odnesli. Dejte mi pod hlavu tu žlutou plechovku, prosím. Je měkčí než ty druhé. Všechny jsou se, sice stejně tvrdé, ale upravili jsme jí podivné lůžko. Sedí na malém kousku, vedle sebe prchovky, plechovky, aby na ně mohla položit hlavu. Dokazuje nám, že ta žlutá s pitnou vodou je nejpohodlnější. Na klin jsme ji položili papírovou krabici s kamerou, stále touž, kterou nám dala hodná paní v krajidoru u kasáren cizinecké legie. Není tady jinde místo. Vojáci se přišli rozloučit a teď vyšel z přístřežku také Mohamed. Tesalit, tesalit, opakuje blaženě a něco k tomu říká arabsky. Co to povídá? Ach, monsieur, le décesalitez bon, v tesalitu je dobrá voda. Lidé v spouště touží po tom místě právě pro tu dobrou vodu, odpovídají. Pro Mohameda je tedy doušek dobré vody snem a pro miliony lidí není ničím. Přesně ve čtvrt naše zabručili dva motory: obr a trpaslík, vajcapr a minor. Písek, Fedro kilometry. V nízkém slunci vidíme čerstvé stopy angličanů. Když je dnes nikdy nepotkáme, projeli až k Leprie, přenocovali tam a jsou už na cestě do Tesalitu. Všechny události zapisujeme do palubního deníku. Dřív se o něj starala Anši, teď je to povinností spolujezcovu. Záznamy ze dne 27. listopadu 1947 hovoří takto. 5 hodin 15 minut. 5008 km. Startujeme. První vajcapr, druhý minor. A mu jede zvolna, nechce statit směr. Ještě je tma. Ve světlech vidíme stopy ševroletů. Je 7 stupňů Celzia, východní vítr. 547. 5027 km. A mu zastavil čistí síčky prohlíží benzinové čerpadlo. Na východě svítá, nebe bledne. Slabý jižní vítr. V dohledu vidíme první měkký písek. A se probudila, říká, že má menší bolest. 6.30 hodin, 5.056 km. Velmi těžký průjezd pískem, dlouhý asi 3 km. Pak zase pevný rek. Nádherný východ slunce a mu opět opravuje čerpadlo. Čekáme na něj. 7.15, 5075 km. Kontrolujeme brzovou kapalinu, někde uniká. Dost času večer, tady se nemusí brzdit. A mu zmizel, ale vidíme dobře jeho stopu. Dávce, velký písek, vysoké vlny. Zesiluje vítr z jihu. Je 12 stupňů Celzia. Jemné mraky na nebi, pěkně se dýchá. Pomáháme Anči. Chce se projít. Měníme si místa. Teď má René na klíně poznámkový blok a mapu. Anči sedí u své měkké žluté plechovky. Najíždíme zvolna do oblasti hlubokých vln. Jde to dobře. Písek je ještě chladný a pevný. Zatím nemohu dohlednout, jak je ta záplava dlouhá. Vajca mi zmizel z očí. Jistě počká, až projedeme. Záznamy potom pokračují. 8, 35. 5106 km. Písečné pásmo bylo dlouhé 3 km. Nevíme, kde je Amu. Ztratil se. Srovnáváme s kompasem svůj směr. Rovný rek skončil, krajina se rozvlnila. Hledáme triedrem orientační sud. 29 stupňů Celzia. Tvoří se zrcadla. Vážeme pod okno naší ledničku. Odjezd 8.53. 9.13. 5.118 kilometrů. Stojíme. Marně hledáme, kde je Amu. Nevidíme nikde sud. Doleváme opět vrzovou kapalinu, pedál šel až k podlaze. Objedeme okolí v kruhu. 10.12. Našli jsme konečně sud. Stojí tam vajcapr. Zahlédl nás a mu dává znamení. Dojíždíme k němu. Říká, že mu něco hůčí v převodové skříně. Teď máme dát velký pozor. Dojedeme k písku, který stoupá do vrchu. Sejdeme se po deseti kilometrech u příštího sudu. Tam máme zastavit a čekat. Anči lépe. Pije čaj. Lehla si na chvilku vedle vozu. Je tam trochu stínu. Na východě vidíme obrysy kopců. Snad je to pohoří Tasili Tan Adrar. Už je skoro 40 stupňů Celzia. Výjíždíme v 10:45. 11:15. 5131 km. Přejezd písku byl velmi těžký. Pozor na zpáteční cestě. Délka asi 4 km, šířka asi 5. To nelze zjistit. Vajcapr není za námi ani před námi. Nevíme si rady. Tím prozatím skončily pravidelné zápisy z tohoto dne. Bloudění a brzdy. Písečné návrší mi zakryl rozlet. Nevím přesně, kde jsme z toho vyjeli. Neujeli jsme více než 10 kilometrů, ale nemohu odhadnout, jak šikmo a opěrný sud není nikde vidět. Všechno kryjí lesklé hladiny žavého vzduchu. Před nimi je možná někde vajca Vzdušné vrstvy jsou vysoké a my stojíme několik metrů nad okolní krajinou. Kde se utopil? Také zvuk motoru není slyšet. Pojedeme dál, ptá se mě syn. Dál k jihu je to pevné, zkus to. Když nenajdeme Amu za čtvrt hodiny, vrátíme se po své stopě zpátky. Možná, že vajcapr vysí v písku někde daleko za námi, napravo nebo nalevo. Dej pozor. Slyšíš? Motor. Z neznámého směru jsem přinesl vítr na zvuk, ale pak se kraj utišil a znovu stojíme bezradně pod měkkým svahem. Možná, že je písek několik kilometrů široký, snad už je blízko hranice Súdánu a tam jsou taková pásma, to už nám říkali falžíru na velitelství jižních oblastí. Pojedeme. Čekáme tu skoro půl hodiny, to bychom dnes nedojeli ani k Lepriér. Rozhodují se konečně. Dva válečky roztočily přední kola zlatožlutou rovinkou, utopenou v lesklé, klamné vodě. Hledej sud, žádám rendu. A také Anži se teď probudila a napíná zách s námi. Jedeme dalších 15 kilometrů. Pot nám proudí po záde. Teď položil René ruku na volant. Já bych se měl přece jenom podívat na ty brzdy. Zastav, povídá. Ztratili jsme směr v pustinách nad severním Sudánem, ale jeho zajímají všechny nesnáze jen z technického hlediska. Chceš operovat brzdy nebo bloudňuje po poušti? Máš rozum, zlobím? Stojíme. Jeden velký písek skončil, Druhý se vlní jako sněžné závěje za krátkou rovinou. Rendovi to nedá, otvírá kapotu. Můj trijedr marně bloudí po okolí. Hledejte tady něco v rozervané poušti, podobné krajině na nějaké vzdálené, vyschlé planetě. Najednou se mi zdá, že vidím v kruhu skel černý bod. Zaostřuji do větší dálky a podávám to jedno synovi. Vidím něco na východě, podívej se, není to sud? Není, hýbe se to, Kolik jsme ujeli z místa, kde měl Amu čekat? 15. Tak rychle, musíme se vrátit. Jede z jihu na sever, vrací se, hledá nás. Začíná vzrušující honba. Je to určitě Amu, ale neuvidí nás. Mineme se. Jako černý brouk jede zvolna k severu. Vrací se k písečnému pásmu, domnívá se asi, že tam ještě vězíme v závěji. Pust mě kolantu, chytnu ho, probouzí se ve mně lovecká vášen. Jsme nepoměrně rychlejší, mohlo by se to podařit. Nebezpečná hra. Pneumatiky píší tenký záznam v panensky čisté rovině. Blížíme se k velké kružnici, kterou začal opisovat Vajsapr. Přední kola Minora zajela do nízké závěje, protočila se. Vysíme. Podhazují pod ně pokryvku a kabát. Zabrala. Jedeme. Anči pozoruje naše starosti. Dívej se za ním. Nesmí nám zmizet, křičí nenědené. Kamion je menší a nejasnější. Minor se znova zabořil. Strácíme drahocené vteřiny. Zkus to, budu tlačit. Opírám se do vohu, do vozu váhou i silou ještě kus, ještě metr. A mu je zase v dohledu. Jako maličký puntík se pohybuje k severu a najednou změnil směr na západ do nového velkého kruhu kolmo na nás. Teď bychom se mohli setkat, jestliže budeme dost rychlí. Neměli jsme odjíždět z toho místa pod svahem. Dojel asi později a hledal nás tam. Teď chce to návrží objíždět, jezdí zoufale po poušti. Má o nás strach. Poskočil rychloměr. Blížíme se, už nejsme dál než kilometr, ale chvíle se vzduch nespatřil nás. Číslo 652 na jeho vozu už vidíme docela zetelně. V tom moudrý řidič zastavil. Vystoupil a vylezl na kamion, aby měl lepší rozhled. Dáváme znamení houkačkou. Ohledl se naším směrem a mává rukou. Za chvilku brzdíme vedle Pru. Jak je paní? Ptá se onomeně Amu, a mu, jak si zapaluje cigaretu. Vidím, že se mu chvějí ruce. Paní se zvolna zbírá, ale my jsme ti způsobili velkou starost. Ano, měli jste čekat. Řekl jsem vám, abyste jeli do velkého písku, ale ne dál než deset kilometrů. Deset kilometrů od takového místa vás vždycky najdu, až jste kdekoliv. Ale věli jste potom příliš daleko. Byl jsem za vámi, jedu zvolna, bojím se o převodovou skříň. Viděl jsem vás, vy mne ne. A pak jste mi zmizeli, jste rychlejší. Byl jsem z toho zoufalý, honil jsem vás. Zavolal boje, který odpočíval ve stínu pod kamionem. Trochu se ochladilo a jižní oblohu přepokryla bělošedá mračna. Kamion 652 startuje a příštím cílem je pevnou skala Prié. Jeďte pokud možno rychle, abyste neprolovali pod kolí kůru. Rek už brzo skončí. Nestraťte se mi až do večera z dohledu, křičí ještě hnědí řidič z okénka kamionu. Kapky na sklech. Poušť se zvolna mění. Rek vybíhá do zvlněné skalnaté roviny. Hranicím Súdánu je asi 120 kilometrů. Jedeme tam koncem listopadu v chladnějším, suchém období. V horkém, suchém období od března do počátku června je Súdán z nejteplejších zemí na světě. Teplota ve stínu vystoupí nad 50 stupňů od, zář od června do září tam prší. A to jsou všechny cesty nesízné. Podívej se, vyrušil mě René z Myšlenek a koze prstem na tři kapky, které se zachytily na našem předním skle. Prší. A moje před námi, a teď zastavila, také pozoruje šedivou oblohu, která se už brzy potopí do. To není možné. Dešť na Tanezruftu. Tady přece nikdy neprší. Diví se, když jsme dojeli. Nikdo mi to nebude věřit, až se vrátím do Alžírska. Jak dlouho dnes ještě pojedeme? Bude brzy noc? Le už není daleko. Jsou tam nějací lidé? Na jaře to ještě mělo střechu, pak se propadla. Ani šakal by tam nežil. Jeďte za mnou, dovedu vás tam. Než jsme dokouřili cigaretu, setmělo se. Startujeme a sledujeme červené koncové světlo Pajcapru. Kapky na schlech Vysušil prout nočního vzduchu. Zkrátil si cestu. Po prudkém útoku zimnice sbírá naše nemocná nové síly. Nemůžeme jí ničím pomoci, jen vytrvalou jízdou vpřed. Statečně boje s únavou, která uzeslavuje také nás zdravé. Její toužebnou viděnou se stalo Gao. A teď říká, že by měla chuť na silnou polévku ze slepice. To je dobré znamení. Černý bod světelka poskakuje kamenitou plání a tam někde v měší s ním seru. Spatříme dnešní odpočinek. Už vidíme temné obrysy stavby. A mu k ním dojíždí velkým obloukem. Pojedu přímo, zkrátím si cestu. Nejezdí, asi ví, proč objíždí. Jed za ním, radím. René šlápl na plyna míří k borže. Světla bloudí po nerovné zemi, kola odhazují kameny. Že nikam spadneš? varuj znova, ale už bylo pozdě. Hlava mi letí do okna. Renda leží na volantu. Anči vykřišla bolestí. Minor se naklonil předkem proti skále a chvíli se nemůžeme zpamatovat. Neviděli jsme příčnou rokli. Spadli jsme do ní předními koli. Stojíme u zadní, u skální stěny a zadek minora vysí ve vzduchu. Zůstěžka ven a stavím se předu. Natoč to! Křičím a palba jako z kolumetu hlásí, že jsme utrhli vývukový hrnec. Moto se roztočil a René se chce vyprostit s pátečním převodem. Nejde to. Opírám se zády o skálu. Zaber! Někdy v sobě musí člověk probudit sílu i vztek najednou. Tlačím ještě kus, nepovolí. Zadní kola klesla na zem, přední odskočila, bouří výchuk. Jedeme. Blížíme se k rozpadlé stavbě, kde by ani šakál nežil. <kly> Pěkně svítí měsíc. A řidič Vajcapru ví, co se stalo. Říkal jsem vám, abyste jeli za mnou, volá z dálky. Znám tu každý kámen, mohli jste rozbít úz, podívejte se ukazuje navrak nákladního vozu, který už tu stojí mnoho let. Dojela až sem a dál už ne. Prohlížíme spodek minora, rovnáme nárazník. Pak vynášíme Anči. Sedla si k vozu a dívá se s toužebnou nadějí na zbořenou stavbu. Aspoň postel, kdyby tady byla, nebo teplý úkryt za větrem. V troskách je na zemi jenom trocha slámy ve stropě díry. A mu nese svoje přikrývky a chce je venku u zdi ale Andulka vytrvalé prosí, abychom ji uložili uvnitř. Člověk chce mít někdy klamný dojem, že našel dočasný klid, čtyři stěny a strop. Snad by mu někdy stačilo, kdyby zarazil na poušti do země hůl a řekl, zde je můj domov. Chci teď vyčistit malé místo v navátém písku a vyhrabal jsem zbytky mrtvé vlaštovky. Proletěly mi hlavou černé myšlenky. Ještě 700 kilometrů je to do Gal. Ještě tři dny budeme na pistě. U nás na severu také lecos rozbolí a lidé se zlobí, že nepřijde zapětnut lékař. Zalezou do postele a bojí se o život. Kde je tady nejbližší lékař? A nebo jen ta nejbližší postel? Udupal jsem kousek země v protějším rohu Borže. Vedu tam svoji ženu a balí mi do přikrývek. Bolí mě svaly v zádech, pálí rozedřenáků. Ale to všechno utiší a smíří Hluboký spánek.